Od dubna až do konce června může široká veřejnost využít novou inlineovou plochu na zimním stadionu v Boskovicích. V letošním roce se nám podařilo přivést sem na zimní stadion inlineovou plochu, která je zapůjčená z Břeclavi ze zimního stadionu. Tím bych chtěl požádat širokou veřejnost, jestli by si nechtěli jít zabruslit. Je to možné k dispozici kdykoliv, sobota, neděla, přes týden. Taky bychom chtěli udělat hokejový nábor do přípravky a přitáhnout sem děti, které mají vůbec o inline a o hokej zájem. Momentálně tady trénují 3 kategorie, což je přípravka mladší žáci, starší žáci, máme tady juniorku, máme tady muže. V posledních letech jsme jezdili a obráželi jsme pouze turnaje. Byl problém s trénováním, protože tady ta plocha nebyla. Je to markantní rozdíl oproti leštěnému betonu, který tady vlastně v minulosti byl. Dneska tady je plocha, to znamená, že to umožňuje daleko lepší návyk na ty turnaje a na veškeré zápasy, včetně ligy, a tak jsme moc rádi za to, že to tady máme. Je to takový zpestření, bych řekl, hokejové přípravy. Samozřejmě ta hra je trochu jiná, hraje se ve 4, platí offside pouze na červené čáře, takže nechtěl bych říct, že to je úplně stejný jako hokej, ale nějaký podobný takhle vlastnosti to má. Váháme už druhým rokem, jestli se přihlásit do nějakých celostátních soutěží. Opět jsme zvolili formu spíš turnajovou, to znamená, že budeme nějakým způsobem objíždět turnaje. Máme slíbený turnaj v Lenškrouně, teďka příští týden bychom měli na turnaj do Uherského Hradiště, kde se otvírá plocha. Soutěž je náročná, já jsem se přihlásil do brněnského klubu, který hraje extraligu, to znamená, že mi čekají víkendové zápasy, a včetně tady nějakých turnajů v Boskovicích, to znamená, že časově jsem docela vytížený, takže uvidíme. Tak jsem velice spokojen, protože inline hraju asi 4 roky a strašně mi to baví. Pro boskovickou televizi ze zimního stadionu v Boskovicích Jaroslav Parma.